Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 16. srpna. Park Václava Havla v Litoměřicích se změní v čítárnu pod širým nebem. Blíží se den pro děti na zahradě Čech v Litoměřicích. Město Lovosice začne rozdávat kompostéry. Plošina z benefiční akce pro handicapovanou Aničku už je funkční. Svatovavřineckou pouť v Libochovicích navštívili stovky lidí. Park Václava Havla v Litoměřicích se opět promění v čítárnu pod širým nebem. Knihovna Karla Henka Máchy se totiž už po šesté připojila k projektu Města čtou. Od soboty 17. srpna až do 1. září bude možné v parku usednout do houpací sítě, na lehátko či do sedacího vaku a odpočinout si tady s knihou nebo časopisem v ruce. Na každý den bude navíc připravený zajímavý kulturní program. V sobotu 17. srpna v parku proběhne Recykl den, který pořád kavárna Fair Café. Následují aktivity, autorská čtení a besedy, které připravila přímo knihovna. Určitě hned v pondělí bude autorské čtení Evy Turnové a bude spojené s koncertem kapely Pepek a Námořník, takže to se přijďte určitě podívat. A potom během týdne budou různé workshopy pro děti i dospělé a v pátek se můžete těšit na autorské čtení Evy Štíbrové-Dolejšové, která vlastně vydala už další knihu Já a moji muži. A hned po ní bude následovat koncert Elišky Liftnerové, která vlastně je taková česká Edith Piaf, šantoniérka, takže to bylo určitě velice zajímavé. A dále bych vás ráda pozvala v úterý 27.8. na vypravěče Martina Haka, který zde bude vlastně celý den. Budou dopolední pohádky pro děti i dospělé a odpoledne od 16 hodin potom bude vypravická dílna, na kterou je potřeba se tedy zarezervovat a pan Martin Hak potom vlastně bude mít takový workshop vyprávění a bude to určitě zábavné a poučné. Takže na to určitě srdečně zveme, tato akce je vlastně ve spolupráci s městem Litoměřice. Detailní program letošní čítárny v rámci projektu Města čtou najdete už teď na webu www.knihovnalitoměřice.cz. Budova knihovny se sice po rekonstrukci otevře až 6. října, ale o kulturní akce nepřejdete ani v prvním měsíci nového školního roku. Těšit se můžete třeba na autorské čtení Hany Marie Kernerové, která v kavárně Káva s párou 4. září představí svoji nejnovější knihu Hlas kukačky. Poutové atrakce, soutěže, hry a také kulturní program. Takové bude rozloučení s prázdninami, které na 31. srpna chystá zahrada Čech. Oblíbený den pro děti na výstavišti bude letos v pirátském duchu. Zábava je připravena od 13 až do 18 hodin. Dětský den je určený pro všechny, kteří se chtějí bavit, nejenom pro děti, ale samozřejmě i pro dospělé a primárně pochopitelně pro děti. Už ten název tomu sám nasvědčuje. A vstup je zdarma. A v podstatě tentokrát těch novinek je opravdu mnoho, kdy ve spolupráci s Okimem my budeme představovat novou Škodu Kamiq a bude tu obrovský Family Day městského úřadu a města Litoměřice. A to znamená, že tentokrát ten dětský den se bude uskutečňovat téměř v celém areálu zahrady Čech. Okim to má připravené velmi zajímavě, hlavně pro tatínky a myslím si, že bude možnost se svést novým modelem, ale bude tu i jiná škála z jejich nabídky. Nezbývá než doufat, že akci bude přát počasí. Den pro děti má být totiž letos opravdu velkolepý. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová. Také občané Lovosic si mohou zažádat o bezplatný pronájem kompostéru. Město jich bude mít k dispozici celkem 430. 270 občanů, kteří vyplnili loni realizovanou anketu, dostane kompostér automaticky v druhé polovině září. Ta první vlna byla pouhé vyplnění dotazníku a předání dole na podatelně nebo přímo pracovníkům životního prostředí na úřadě a v to druhé kolečko proběhne podobným způsobem, ale budeme žádat občany, aby tyto žádosti přímo předávali na životním prostředí. Jediným požadavkem vlastně byl trvalý pobyt v městě Lovosice. Kompostéry mohou občané umístit na své zahrádky a zahrady u rodinných domů. Budou nakoupeny z dotace, která byla Lovosicím poskytnuta z operačního programu životního prostředí. Způsoby, jak efektivně nakládat s komunálním odpadem, město hledá dlouhodobě. Biologicky rozložitelný odpad přitom může podle některých odhadů tvořit až 60% z celkového objemu komunálního odpadu, který končí na skládkách. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.
Anička Hrdinová, to je jméno, které na Litoměřicku znají stovky lidí. Nadšená sportovkyně s dětskou mozkovou obrnou, která si svůj život doslova vybojovala. Už schody k domovu zdolává pomocí plošiny. Veřejnou sbírku na ní v loňském roce vyhlásil nadační fond BikMat. Anička už něco váží a vlastně, když začínala ta sbírka, tak jsem tady ještě, jak jsem tady Aničku nesla do schodu, tak teď po tom půl roce si říkám, že možná ještě buď já mám špatnou fyzičku, nebo ona je hlavně těžší a těžší. Takže to, že si může sjet dolů, je paráda, ale že vyjede ještě nahoru, tak to je velká úleva pro mě, pro záda i pro manžela. A hlavně Janička, ona se třeba nepostěžuje, ale kolikrát jsme s ní, když jsme jí se tady různě vytáčeli, tak jsme ji občas nějaký ten schod vzali, anebo jsme ji někde zmáčkli, takže pro ně je tohleto pohodlnější a už prostě jako velká holka nechce, aby se ní nosil táta nebo máma takhle v náruči. No. Aniččin příběh vyvolal mezi lidmi vlnu solidarity. Do sbírky na plošinu se zapojili například drobní podnikatelé i sportovci. Celkem se prostřednictvím sbírky nadačního fondu BikMat podařilo vybrat 275 109 korun. Teď, jak jsme tady všichni viděli, tak je naprosto skvělý, jak to funguje. Anička na tom ráda jezdí, plošina je funkční, rodiče mají méně práce a opravdu díky solidaritě všech lidí, kteří se s náma do toho zapojili, tak všechno dobře dopadlo a plošina pro Aničku je úspěšný projekt. Jsme za to moc rádi. Bychom chtěli poděkovat všem, kteří přispěli, kteří, díky kterým jsme tuhletu plošinu mohli realizovat. Děkujeme Maudlerovým, že vytvořili nadační fond BikMatu a děkujeme všem dobrým lidem, kteří nám pomohli a kteří přispěli. Moc si té pomoci vážíme a moc jste nám pomohli. Velké díky. Anička dívenka, která pravděpodobně nikdy nebude sama chodit a která o to nadšeně jezdí na handbajku, se už teď těší na to, až si sama vyrazí na zmrzlinu. Plošinu bude používat minimálně 3x denně. Je to v pohodě. Já jsem ráda, že na to můžu jezdit. Děkuji moc za plošinu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová. Ani deštivé počasí neodradilo návštěvníky letošní svatovavřinecké pouti v Libuchovicích. Pouť proběhla a všeho bylo dost. Nechyběly kolotoče, střelnice, stánky s perníčky a suvenýry, mandle v cukru, turecký med i napříč generacemi stále populární žužu a lékořice. Nesklamal ani doprovodný kulturní program, který obstarala například country kapela Strakoši nebo kapela, která si říká Starý či Diví psi. Svatovavřineckou pouť pořádá město Libuchovice a každý rok se k ní připojuje také místní zámek. Letošní rok nebyl výjimkou. Zámecké skleníky a část parku si totiž opět vzala do parády základní organizace chovatelů kapí, která zde vystavila papoušky a drobné zvířectvo. Další akcí pro celou rodinu bude v Libuchovicích loučení s prázdninami, na které se můžete těšit v neděli 1. září. Akce proběhne na náměstí a v městském parku a letos bude vůbec poprvé spojena s neméně oblíbenou koloběžkyádou. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová. V činoherním studiu v Ústí nad Labem zavládlo ticho po pěšině. Poslední inscenace letošní sezóny je myslivecký thriller odehrávající se v blízké budoucnosti, ve které jsou jeleni a laně na pokraji vyhynutí. V lesích přežívá poslední z nich. Myslivci sklonili své zbraně, avšak dobu hájení chce porušit René Kotrba. Jehož syn Vilém je adeptem na post myslivce. K rituálu pasování neodmyslitelně patří i hon na jelena. Premiéra představení se odehrála v letním kině, což celému příběhu dodalo nečekaný rozměr. Režisérkou je Anna Klimešová, pro kterou je Ticho po pěšině vůbec první velkou inscenací. My jsme si vybrali téma vztahu člověka k přírodě, téma nenasytnosti a téma nějakého přirozeného cyklu a vlastně vybočení z určité řady, nějaké svobodné volby. A zasadili jsme to do prostředí myslivců a myslivosti, protože nám vlastně to připadalo jako pěkné takové vyhranění i jak z estetického hlediska, tak protože se to vlastně kolem toho točí řada různých tradic, rituálů, různých příběhů, hudebních motivů a zároveň nám to přišlo jako dobrá jako platforma, na které demonstrovat tohle téma vztahu člověka k přírodě. Ta hra se bude uvádět ještě ve vnitřní verzi, normálně během celého roku příštího v činoherním studiu a teďka vlastně jsou takový tři uvedení venkovní a pak vlastně na konci srpna ještě v zahradě Českého rozhlasu plus na nějakých zájezdech, ale samozřejmě ta venkovní varianta nám
tak jako nahrává k tomu samotnému tématu, že hrajeme třeba i s těmi zvuky, které se tady objevují a podobně. Připíme k poctě našeho nového druha. Lovu, zdar! Zdar? Zdar. Ticho po pěšině se vymyká všem představením, která jsou v činoherním studiu běžně uváděna. Mimo jiné také proto, že text je do značné míry improvizací, ladil se ještě pár dnů před premiérou. My jsme vlastně dali volnou ruku mladým studentům DAMU v tom, že chceme letní inscenaci jakoby do plenéru. A oni přišli s tím, že by chtěli s mysliveckou tématikou, což jsme teda neměli vlastně nic proti, přišli s nějakou lehkou synopsí a dostali volný ruce s tím, že vlastně si to mohli jako dovymýšlet a vlastně se to dotvářelo i celou dobu jakoby během zkoušení, že to nebyl pevný text, který by byl napsaný, ale vlastně jsme do toho jako vstupovali všichni nějakýma věcma a bylo to takzvané, jak oni říkají, kolektivní dílo i. Já myslím, že to je taková jako tragikomedie, jakože tam jsou úsměvné momenty, ale jsou tam zároveň i smutné momenty, že každý se přijde na svý, ale samozřejmě neodchází člověk, jakože by byl úplně rozložený psychicky a takhle, že opravdu těch míst, kde se dá, jako může zasmát, je, myslím si, že mnoho. V inscenaci Ticho po pěšině exceluje například Jaroslav Achab Heidler, Adam Ernest, Jan Plouhar a Tereza Volánková. První ročník festivalu folkové, trampské, country a bluegrass hudby Chlumecký guláš proběhne v prostoru zámeckého parku v Chlumci na Ústecku 23. a 24. srpna. Na festivalu vystoupí kapely Camelot, COP, Malina Brothers, Bluegate, Pavlína Jíšová a Petra Šany Šanclová a další, včetně slavných Rangers. Těšit se můžete také na Whisky Kolotoč, ukázku vojenských historických vozidel i bohaté občerstvení. Pořádají zapsaný spolek Chlumecká alternativa a město Chlumec. Český svaz chovatelů, základní organizace Litoměřice Žitenice, zve srdečně na jubilejní 15. okresní výstavu mladých králíků a místní výstavu králíků, drůbeže, holubů, okrasného ptactva a ušlechtilých morčat, která proběhne za účasti chovatelů ze Saska v sobotu 24. srpna v areálu výstaviště U tří lip v Žitenicích. Kromě výstavy zvířat bude připraven také prodej krmiva a doplňků pro zvířata, prodej kvalitních kuřic, expozice akvarijních rybiček, terarijních zvířat, ovcí a koz, pro děti skákací hrad, trampolína, malování na obličej a mnoho dalšího. Akce bude probíhat od 8 do 17 hodin. Před posledním týdnu letních prázdnin se v romantickém lesoparku Českého rozhlasu Sever v Ústí nad Labem v těsném sousedství prvorepublikové Wolfrumovy vily uskuteční čtvrtý ročník festivalu Divadelní zahrada. Oblíbená a hojně navštěvovaná divadelní přehlídka nejen o Shakespeareovi i letos nabídne 6 dnů plných divadla, a to opět pro všechny věkové kategorie. 5 her pochází z repertoáru činoherního studia, přičemž festival zahájí horká novinka, komedie Sen noci svatojánské, kterou činoherní studio poprvé představilo na hradě Střekov koncem června. V ústecké derniéře diváci divadelní zahrady uvidí lesnický thriller Ticho po pěšině. Další prostor v programu dostanou divácké jistoty Zkrocení zlé ženy a Benefice. Pro děti je připraveno odpolední představení pohádky Astrid Lindgren Ronja, dcera loupežníka. Závěr divadelní zahrady bude patřit inscenaci Obludov pražského A studia Rubín, kde v režii Jana Prušinovského exceluje trojice herců Jan Plouhar, Lukáš Příkazký a Pavel Šimčík.